Čaues, tady Pumpa a já vás vítám u dalšího videa na kanále PetSvět. To, co vidíte na obrazovce, jsou vajíčka pagekonů řásnatých, což značí, že právě začala sezóna. Tohle jenom tak na okraj, dneska se podíváme na krmení sklípkanů, a to především prcků. První na řadě je tahleta poecka, kterou mám od Aduliny a Kukina. Od té doby už pořádně povyrostla a podle slečky v rohu hádám, že se čerstvě slíkla. Vyzkoušel jsem to, ale podle reakce je jasný, že zatím nemá hlad a tak nám aspoň trošičku pohrozila. A aspoň se můžeme podívat na nádherný žlutý pruhy na nohách. No, nebudu se vnucovat, kde mě nechtějí, a přesuneme se na dalšího pavouka. A tím je konkrétně sklípkan druhu Acanthoscoria geniculata. Konkrétně tahleta mladá samička a u té se vůbec nebojím, protože ta prostě žere vždycky, podle mě i tak 15 minut před slekem a po sleku. A jako vždy nám u toho ukázala i akrobatický představení. Kdyby takhle aktivní byli všichni pavouci, měl bych toho materiálu na natáčení podstatně víc. A další paní na holení, teda doufejme, že paní, je tenhle ten neurčený prcek druhu Psalmopeus victori. To je naprosto nádherný pavouk, akorát z něho nikdy skoro nic nevidíme, takže mi budete muset věřit. Dneska tohle drobě mělo hlad, tak se aspoň můžeme mrknout na jeho prťavý chelicerky. Vlastně, když si místo toho švába představím svůj prst, tak zas tak malinkatý nejsou. A k svačině samozřejmě neodmyslitelně patří i pití. V akrobaci pokračujeme, tentokrát prolézání obručema, protože hlad má i Chilobrachys natanicharium. Lépe asi známej jako species Electric Blue. Proč Electric Blue je jasný na první pohled. Jsou to ty nádherné odrazky na chelicerách a předních nohách. Nakrmil jsem i druhýho jedince tohohle druhu a tam jsou ty odrazky vidět ještě o něco líp. Prostě nádhera. Tahle ta úplná droboť je sklípkan druhu Ceratogyrus sanderi. Aspoň si teda myslím, že je to sanderi, páč jsem nějak pozapomněl. Budu muset mrknout na starší videa. Každopádně je to fakt prcek, takže dostane úplně maličkatýho švába, na rozdíl od ostatních pavouků, který krmím dospělýma samcema, protože se mi u tartarů přemnožili. Přestože je to norový pavouk, tak je zajímavý, že si neudělal noru, protože jako noru bere celý ten kelímek. Další pán nebo paní na holení, nevím, je nezaměnitelný americký pavouk Tliltocatl albopilosus. Anglický common name je curly hair, což znamená kudrnatý vlasy, a na první pohled je asi vidět, proč se mu tak říká. Do minulého sleku byl v celku nevýrazný, takový béžovo-hnědej, ale teď po posledním sleku krásně vynikla jeho černá barva oproti těm světlejm rezatým chlupům. Jelikož v noře vidím slečku, pravděpodobně se jedná o první krmení po slíkání, takže pavouk měl hlad. Další na řadě je tohleto nádherný mládě, u kterého jsem málem promeškal celou akci. A uděláme si takový malej mini kvízek, kdy do komentářů můžete hádat, o jakýho pavouka se jedná. Buď to poznáte podle vzhledu, anebo si to možná pamatujete z některých mých minulých videí. Nemyslím si, že podle vzhledu to jde uhádnout do druhu, ale rod byste vědět mohli. Kdo to uhádne, má jednoho velmi malýho, bezvýznamnýho, úplně bezvýznamnýho, hnědýho bludišťáka. Ty barvy mláděte jsou nádherný a napovím, že nádherný pavouk bude i v dospělosti. Sklípkan, který ho neukazuju nikdy, je tenhle jedinec druhu Psalmopeus irminia. Podle toho, že mi v pinzetě zbyla půlka švába, se dá hádat, že tam někde je. Dokonce ho v té tmě i můžete tušit. A trošičku jsou vidět i výrazný oranžový pruhy na nohách, který jsou pro něj typický. Kdyby vás zajímalo, proč se díváte na přizabitýho samce tartara v pavučině, tak je to proto, že jsem vám chtěl ukázat trochu jinýho pavouka, sklípkance španělskýho, který tam je aktivní, dokonce jsem ho viděl se schovávat, ale je velmi opatrný, takže si švába samozřejmě vezme až poté, co krabičku zavřu a nechám jí chvíli odpočívat. Tohle není zas takový mládě, dokonce je to subadultní, stále bohužel subadultní, samec druhu Formictopus auratus. Podle toho, jak jsem mi vrhal na pinzetu, mu jeden šváb nebude stačit, tak mu dáme rovnou i druhýho a viditelně mu to přišlo k chuti. Jakmile bude ready, mám pro něj připravenou adultní samici, takže se samozřejmě pokusím o odchov.
čerstvě poslekovej, chylobrachys Kain Krachan, takže taky dostane 2 šváby, aby se pořádně nažral. A k jeho vyblitý hnědý barvě už se ani nebudu vyjadřovat. Kain Krachan má být černej. Proč můj Kain Krachan není černej? Je můj Kain Krachan? Nevím, asi se budu muset nechat překvapit a počkat, co mi přinese budoucnost. Předpokládám, že to bude hnědej Kain Krachan. Mládě, který pro změnu má barvy, který by mělo mít, je tenhle drobec z druhu Grammostola rosea. To je nádherný a v dnešní době docela vzácnej pavouk, ale člověk si vždycky může najít něco, na co si stěžovat. Třeba rychlost, kterou tenhle sklípkan roste, to znamená nulovou rychlostí. Přísahám, že za poslední 2 sleky jsem nepozoroval žádný nárůst ve velikosti. Aspoň má teda hlad, takže máme další úspěšný krmení. Pterinochilus murinus, což je tenhle ten drobeček, je druh sklípkana, který ho neukazuju příliš často. Většinou má totiž pavučinu přidělanou od spodku substrátu až po výko ubikace. V současné chvíli ji z nějakého důvodu zničil, takže máme možnost se podívat na jeho nádherný poslekový barvy. Jak jsem zmínil, je posleku, takže má hlad a na normální poměry je tohleto mládě naprosto klidný, protože většinou, jakmile se snažím otevřít krabičku, tak začne hrozit, anebo hůř, vystřelí a začne po krabičce běhat okruhy. Anglický název pro tohohle pavouka je Orange Bitey Thing, takže to radši zavřu, abych nezjistil proč. Tenhle klip s mladou terafozou přidávám jako upozornění nebo možná varování toho, proč krmení z pinzety může být pro pavouka nebezpečný. Já samozřejmě krmím z pinzety především kvůli tomu, že natáčím video a musím se ujistit, že bude něco vidět. Ale jak vidíte, po prvním chyceném švábovi, když jsem se pavoukovi snažil dát z druhýho, se terafoza přesměrovala na moji pinzetu a dost se do ní zakousla. Vidíte, že pinzeta je zavřená a to ne kvůli tomu, že bych ji zavřenou držel, ale kvůli tomu, že tak prudce jí pavouk stisknul. Tohle je samozřejmě velmi nebezpečný a může se stát, že pavoukovi se chelicery ulomějí. Mně se nakonec podařilo pavoukovi pinzetu vykroutit velmi opatrně a chvilku potom si šváby, který mu mezi tím utekly, chytil. Takže chelicery jsou v pořádku, ale dávejte na tohle bacha. Tady to byla kombinace mojí nešikovnosti, velkých kovových kleští a malý kořisti. Další na řadě po terafoze je prcek Lasiono sazimai, dřív Pterinopelme sazimai. Na rozdíl od mý dospělý samice, tenhle má výrazně modrou barvu, i když to na videu zkresluje a taky vypadá černej. Přísahám, mám jenom jednu sítě černou Pterinopelmu. Vlastně Lasciono, pokud ten název říkám správně, protože je strašnej. Co se prcků týče, nesmí chybět ani Bumba horrida. Ta má taky vždycky hlad a trvám na tom, že její původní název Bumba cabocla byl jeden z nejlíp znějících názvů v hobby a stále mě mrzí, že ho změnili. Bylo to kvůli tomu, že dřív existovaly 2 druhy, Bumba horrida, který byl objevený první, a Bumba cabocla, který byl objevený druhý. V nějaký revizi se zjistilo, že se jedná o stejného pavouka a přednost bohužel, ale asi logicky, dostal první název. Tady jsem si jenom krátce vzpomněl, že by bylo dobrý ukázat, že terafoza má chelicery v pořádku. Za což jsem samozřejmě šťastný. Víte, jak jsem mluvil o té černý sazimajce? Tak narušíme řadu mláďat touhletou dospělou samicí, která přestože má zadek jak valach, tak má hlad a jak můžete vidět, nelhal jsem ani kousek modrý barvy. Prostě sítě černá. Zajímalo by mě, čím to je? Krátce po sleku vždycky třeba troška modrý barvy je vidět na nohách, ale jinak prostě černá. Kdyby takhle chtěl vypadat můj Kain Krachan. Na řadě je můj zdaleka největší pavouk a to je tahle obří, stará samice druhu Lasiodora parahybana. Ta je přežraná jak masnej vepř a taky jenom zavlhčíme terárium, aby měla co pít. Vzhledem k velikosti si ani nejsem jistý, že by Tartara registrovala jako potravu. Pravděpodobně jo, ale normálně jí krmím madagaskarákama a proto je myslím takhle macatá. Dneska tu myslím ještě nefigurovala žádná brachypelma, tak to pojďme napravit. A to konkrétně touhletou samičkou druhu Brachypelma boemei. 100% je to boemei. Víte, že já boemei a Emilia vždycky zaměním, ale dneska jsem si na to dal pozor. Aspoň teda doufám, že je to v pořádku. Každopádně má hlad, takže další úspěšný krmení a především pohled na nádhernýho oranžovýho pavouka. Jak jsem vždycky brachypelmy považoval za basic pavouky, tak je nutný říct, že prostě mají svoji kouzlo, svoji krásu a pro začínající chovatele jsou super, protože jsou vždycky vidět.
Pokud si pamatujete, mám samičku druhu Monocentrophus balfouri, která měla tmavě modrou hlavohruď, takže vypadala spíš jako dospělý samec. Jenom krátký update, je po sleku, nemá sice hlad, ale vidíte, že po sleku už ta hlavohruď nevypadá tak tmavě. Těžko říct, čím to bylo, ale aspoň je dobře vidět, že barva se klidně může lišit v jednom jedincovi slek od sleku. A abych ukázal i druhou brachypelmu, v který se vždycky pletu, tak tohle je brachypelma Emilia. Ta je úplně čerstvě slečená, před chvílí jsem viděl se jí natahovat jak po ecku, takže ji jenom zavlažíme terárko, aby měla co pít a byla po sleku hydratovaná a odebereme slečku. Pohlaví kontrolovat nebudu, protože vím, že je to samice. A jelikož si myslím, že pavouků už bylo dost, tak si tady zahostuje Tyliqua gigas jménem Míša, který si pochutná na hroznu. Hrozny nejsou jeho klasická potrava, je to spíš pamlsek kvůli vysokému obsahu cukru, takže s tím opatrně a dobrý je taky odstranit pecky. Někdo se taky ptal na update bulky na krku, v současné chvíli bulku pozoruju, dohodli jsme se s veterinářem, že nebudem řešit, pokud se stav nebude měnit. Míšovi výrůstek nějak nevadí, nějak se nezvětšuje ani nezmenšuje a pravděpodobně se teda jedná jenom o nějakou tukovou bulku. Každopádně hrozen mu chutnal a to tak moc, že se dokonce nechal tentokrát i podrbat, bez toho, aby se mi pokusil ukousnout prst. To je u tohohle borce dost výjimečný. A tím jsme se vlastně dostali na konec videa. Je to kratší video, ale zase si myslím, že bylo docela akční, že jsem vystřelil veškerou omáčku a většina stopáže je naplněná hlavně úspěšným krmením pavouků. Já jsem spokojený, doufám, že vy jste taky. Pokud jo, budu rád, když mi to nějak ukážete, například tady nechte like, nebo mi napište komentář. Tím vidím, že ty videa dělám pro vás, že vás baví a taky to samozřejmě videu pomůže v algoritmu YouTube, což je důležitý proto, aby se dostalo k dalším lidem. V úplném závěru bych vás rád pozval na náš chovatelský Discord, který je teď hodně aktivní. Pokud chcete pokecat o zvířatech jakýkoliv druhu, tak je toto správné místo pro vás. Odkaz na ten Discord najdete dole v informacích pod videem. Tohle video věnuju Minušce, což je ta krásná šedavá kočka, kterou vidíte na obrazovce, kterou jsme bohužel museli nechat uspat kvůli nádoru na žaludku. Takže už teďka někde dovádí s Kubíkem. Děkuju vám za shlédnutí a ahoj u příštího videa. A málem bych zapomněl poděkovat všem členům kanálu, který finančně přispívají na běh kanálu, přestože za to nedostávají nic navíc. To jak bronzovým podporovatelům, tak jmenovitě i stříbrným podporovatelům, což je Adulina a Kukin z kanálu Reptis Cortulas, Jana Miková a David Jakl. Takže díky, s váma se ten kanál dělá mnohem jednodušejc.